Takže já vás vítám u mojeho druhého let's play z Minecraft Technic Packu. Offscreen jsem trošku těžil, nějaké ty baťušky jsem si vyrobil. Tady. Oba dva mám na těžení. Vidíte, offscreen jsem opravdu jenom trošilinku těžil. Haha. No, trošku ne. Asi tak 9 krumpáčů železných jsem vypoužil. No, fast. No, tak. Dnes, v tomto dílu jsem chtěl najít nějaké pěkné místečko na náš příbytek. Si ještě vezmu maso. Nějaké blbosti v truhle, nějaký ten marble, co jsem tady trošku vytěžil. Tady, přesně tady. Tak, udělal jsem si luk, nějaké šípy i mám. Je super. A já bych se teda... Jo, a ještě jedna záhadná věc. Ten taint, já jsem se minulý díl spletl. Tam ta fialová věc, to nebyl vis, to byl taint, ale z nějakých podivných důvodů on zmizel. Takže kdybyste ho našli, tak zavolejte určitě mě, nebo na policajty. Ne, tam. Tady toto by jsem si chtěl už taky... Nějaký lagy? No, to je jedno. Takže jsem zpátky. A tady vlastně to je na určité krystaly. Ty 4 blbosti. A já bych si je šel vyplnit, takže... Doufám, že to budou to ty, no. Mohla by se mohla stlumit zvuky. Tak. A... Ano. Ne. Jenom ten fire. Už asi žádné jinčí nemám. No, to je jedno. Aspoň ty si tu necháme. A ještě ty dva, no. Podle mě to bude určitě vis. Jako vždycky. A možná ještě... No, nějak tak. A... Já bych se tu teda někde zabydlel. Já nechci, no, možná jo, já nevím. Bydlím někde tady nahoře, protože je taková větrná elektrárna potřebuje samozřejmě nějaký vrcholek veliký. A no, ale nevím, jestli bych tam... Protože nemůžu, jo. Nevím, jestli by se mi tam líbilo bydlet. Tady mám takový důl. Teď tam nebudu vozit. Zbytečné. A čekejte, kde mám baráček. Jsem jemně zmaten. Jo, tam je. Já bych si šel teda něco přepálit už. Protože jo, já už si udělám takové ty základní věci. A ještě potřebuju nějakou gumu najít. Kaučovníky respektive. A... Tak, toto a to si tady uložím. A teď bych tam teda zkusila ty vis. Oni jsou docela drahé, ale no co. Stejně než budu jako už používat Thaumcraft, tak jich budu mít strašně moc, takže docela v pohodě. O ně pak už nebude nouze o ty krystaly. No, tak. Určitě tam musí jeden patřit, určitě. Kdyby tam patřili oba, tak bych se... Ne. Počkejte, když jsem tam dával všechny. Jak jsou všechny krystaly? No, asi ten tainted budu potřebovat. Asi jo, no. Tak. Všechny vyskrystaly máme v čudu. A ten tainted. Jo, tainted. Tak. Si to trošku zapletl. A já bych si šel udělat... Já bych si šel udělat z toho krumpa.
nějaké styky. Přesně tak. Je něco na úrovni diamantového, jenom mě vydrží a obsidian s tím prostě nevykopete. A jak kdybyste nevím co chtěli. Takže já to ten si tu schovám a to ten si dám. Tak, ty baťušky, jak jsem k ním přišel. Já jsem vám to možná ukazovala, ale radši pro jistotu ještě jednou. Tak. To si vám prostě udělat taky obyčejný baťužek, hnusný, hnědý pro mě se nelíbí. A když si tam dáte jakoukoliv barvu, tak bude prostě obarvený. A když si tam dáte diamantový, tak bude magic baťužek. A vlastně když s ním umřete, tak ty věci tam všechny zůstanou. Takže jako dobré. A když máte dva a třeba jeden máte v truhle a ten si otevřete, tak ty věci tam budete mít, což je opravdu něco hodně luxusního. Tak, tady ještě trochu odkopu. No stejně, když už budu mít baráček, tak už tady. Možná bych si z té místnosti udělal nějaký důl obrovský, ale diamantů pak už budeme mít opravdu hodně. 5 diamantů, takže já to nemám. Iron. Jo, teď si ho přepeču na takový vylepšený iron. No, je to prostě z IC2 Industrial Craftu. Tak. Ovičko. Hodně jsem mi lovil. Můžete poznat na mojich XPčkách. Pojď sem, tě chytnu. Jo, mám tě. Možná si to zničili. Nevím. Kam jsem si to dal? Škejte. No. Nějaký. Čekajte, já něco zjistím a budu. Takže jsem zpátky, už jsem to zjistil, je to Účko. Waypoints. Já jsem všechny zrušil, protože jsem asi to ten Technic Pack asi tak milionkrát to prostě restartoval a budu si pamatovat, že náš baráček je tam. A hele, vis a tainted. Tak já si jdu rovnou vykopat, protože těch vis krystalů moc není a opravdu se hodí. Já jsem přišel z tuna. Jo, jsou to vis. Tak, já si tady dám nějaký. Tak. Ale tady je to taky pěkné, jako kdyby jsem tam bydlel nahoře. Tak proč ne, že? Tady odkopu. Jo, to byly ty file. Jo. Čekat, tak kde byly? Jo, oni jsou tady, jo, to jo. Opravdu ten krumpáč jako je dobrý, hodně dobrý. Jeskyně. Tak co? Tak, jeden mi spadl. Ne, nespadl, to je tak jedno stejně. Tam je ten který budu potřebovat. Haha, to jsem vychytal. Tak. A ještě pro ten si zajdem. Já jsem lama. Tak. Co, kde jste zombiáci? Takže jsem zpátky, počkal jsem jenom na den, ať aspoň něco vidím. A tady a jo. Nevím, jestli se to ty krumpáči dají enchantovat, ale třeba jo. Ne, to byly, počkejte. Aquats.
Yes! Opravdu tady chobotnice jen tak nenajdete. To je strašně malinký výskyt. A tady, když vidíte jako squida chobotnici, tak je to hodně luxusní. To jsou, yes. Když tady je ta šance na ty squidy opravdu malá. Nějak to nepříjemně laguje. Nelaguj. Fuj. Kytičky vezmu. Budu se hodit na včely. Slepí to cípni. No, tak dobré. O, epické. Jo, toto když rozbijete takovou jednu special věcičku. A škoda. Tady mám krystal, ale jenom jeden. Ten se mi nechce jíst. Chtělo by to dřevo, abych si to mohl vykopat, protože vonu mám. Já bych vám to rád... Jo, tady je přesně tak, potřebuju. Proč ne, že? Tak, jsem zpátky. Jsem musel řešit. A... Jo, přesně tak. Si to vyrobím, já si to takhle a tady dáte jednu vlnu a máte takový škopek. Ne, skůp. A když k tomu přijdete, já jdu až tady dole. Si vezmu na hlavu králíka. Nevím, co přidaju, ale je to jedno. Nějaký bug. A jdeme na to, no? Přesně to, co potřebuju. Princeznu a normální tu. No, tady je to pěkné, že? Sundejte vajíčko. Co? Joha. Nevidím. Tak je to buble světlo. Nož? Nož? No, už nikdo ne. Počkejte, proč furt slyším kostium? Odbukni se, ne, musím světlo. Tak, já si tady... No, takže já si vrátím domů. A není to třeba nějaký jinčí bavím, že by se hodili takové ty kaučovníky. Ale respektive gumovníky. Nech vlastně roste guma. A hele. Škopek. A hele. Modrá. Jestli pak můžete i libovolně křížit. To se mi taky hodně líbí. A tady by mohly být nějaké krystaly, že? Tím vidím tak prd. Ne. Hodný. Si myslím. Tak. Zase zapadám. Já pofajčím domů. Ne. Půjdu domů. Nebudu kopírovat slova. Tak. Aha, já mám opačnou stranu. Já mám tě rád.
Ne, mi došli šípy. Jau! Jau, nech mě. Nech mě. Hodná puma. Hodná puma. Dobré. Koza tady je opravdu luxusní, protože zase žere úplně všechno, od bedrocku až po hlínu. I obsidian. A dokáže bez problémů si žrat prostě cokoliv. Když hodíte železo, sežere železo. Jsem doma, jsem doma. Vidíte, to je refinovaný iron. A gritfo. Ten bych si mohl vypěstovat. Co to je za vlastně strom? Nevím, nikdy jsem nezkoušel. Tak si ukaž. Ne. Že si polezu do baráčku. No jo. Říkám, nepůjdeš. Tak. Krystaly si dám. Prostě bordel, víte. Tak. A já si teda vyspím ještě naposledy v tom baráčku a počkejte, jenom se podívám, kolik už minut nahrávám. Tak, jsem zpátky, už nahrávám 16 minut. To dotáhnu do 20 a teda já si jdu rozhodnout, no. Kdybych se už mohl zabydlet. Ne. Jsem zpátky. Ne. Já tady už pak bydlet nebudu. Děláme určitě farmy na cokoliv, co si řeknete. Samozřejmě ne na dřevo a na bloky, to asi nepůjde. To my jsme se nedohodli. Tak, pěkně. A hezky. Další. Taký creeper pod stromem. Škoda je, jo, začnu, ne. Spider jockey. Mohl by to někde být. Spider jockey. Uhlí mám dost. Jo, něco málo uhlí mám. Tady taky něco je. Tak. Takže se generuje, protože mám takový lek. Achievementy, jo. Ještě bych vám mohl ukázat achievementy. To je sticky, to je takové prostě jako pryskyřice. To je vlastně z těch kaučovníků a hodí se to, no. Je to prostě taková základní věc pro ten industriál. Tak. Z Red Pavlu ještě zatím nic nemá. Kurňa. Achievement. Red Pavel. Nejdříve bych si, jo. Ten udělám, ten je docela jednoduchý. Jo, pak už klasika. Minecraft. Zajímavé. Takže já se s váma loučím a takže příště, takže čau, des.